Dobrý den, jsem makléř Michal a dnes bych vám rád nabídnul ke koupi dvoupokojový byt tady v Karviné Hranicích. Je v družstevním vlastnictví na ulici Československé armády, takže klid, pohodové parkování a dobrá dostupnost. Samotný byt je ve třetím podlaží revitalizovaného domu s výtahem a jedná se o větší rohovou 2+1 po částečných opravách. Obývací pokoj je orientován na jih a ložnicí s kuchyní na sever. V bytě se dá i hned bydlet, ale pokud jste nároční, můžete ji zrekonstruovat třeba takto. Líbil se vám tento byt? Jestli ano, zavolejte mi a uvidíme se zde na společné prohlídce. Do té doby se mějte hezky, zdraví vás Makléř Michal.